den, drazí přátelé, mám tu čest tu přivítat Veroniku Vývegovou. Jsem moc ráda, že mé pozvání přijala a budeme se bavit na témat ženství, mateřství a duchovní a osobní rozvoj. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj vlastně. Ahoj, mě to jedno. Ahoj. Jak je to příjemný? Ráda bych se tě zeptala, co tě napadne první, když se řekne silná žena. Silná žena? Zajímavá otázka, hned na začátek. Silná žena, tak to už je asi v tom názvu, v tom jménu, silná. Ale ne silná svaly, ale svou vnitřní silou. Klidem, který v sobě má. Vědomí. Nějaká vnitřní rovnováha, klid, mateřství, všechno jsou takové nějaké atributy, které asi my ženy stále hledáme a jaký je ideál, to vlastně ani nevím. Ono to bude asi individuální, že každý se pod tím představujeme něco jiného. A proto se ptám tebe, jak to vnímáš ty. A jestli třeba máš, jestli je pro tebe nějaký vzor, máš nějakou silnou ženu, nějakou ženu, kterou považuješ za silnou ve svém životě, která ti nevím, předala něco hodnotného. Nevím, jestli bych úplně řekla, že je to jedna žena. Mám pocit, že denně potkávám zajímavý ženy, který mají něco zajímavého, ale takový jako drobnosti, které ti potom, když vlastně třeba o té ženě potom dál přemýšlíš nebo v nějakých jiných souvislostech si vybavíš třeba větu, která řekla, tak vlastně si uvědomíš, jak to bylo hodně silný. Samozřejmě různý knihy. Ale asi bych nedokázala říct, že to je jenom jako jeden člověk. Že je to víc žen dohromady. Já o tobě vím, že jsi maminka dvou holčiček. A jak zásadní pro tebe byly porody tvoje? Co se týče osobního a duchovního rozvoje? Myslím si, že už to začalo těhotenstvím, že to nebylo jenom, nebo ten začátek nebyl porod. Těhotenství, jak jsem dřív samozřejmě, než člověk řeší, jestli vůbec to dítě má mít nebo nemá, tak o tom vůbec nepřemýšlíš, jako jaký jíst a nejíst, jaký chceš mít dítě, maximálně tak, jestli chceš holčičku nebo chlapečka, ale nějaký potřeby, které by si chtěla, nebo nějaký znaky, to vůbec o tom nepřemýšlíš. A asi spíš tím, když žena je těhotná a začne vnímat sama sebe a svý tělo, tak kromě toho, že tě je špatně v některých jídlech a zvracíš, tak při nějakým období, kdy si uděláš ten klid sama na sebe a začneš vlastně poslouchat sebe a to dítě, tak najednou se ti začnou otevírat různé věci, někdy i věci z minula. A nejenom o tom začneš víc přemýšlet a zjišťuješ, jako, co to znamená, co ti to říká. A hledáš vlastně někde v knihách, po známých, na kurzech, na seminářích, u terapeutů, hledáš vlastně, co to je, jako co si tím vlastně odkrývá. Někdy je to bezpečné to udělat ještě v těhotenství, někdy bych to radši odsunula na dobu pozdější, jsou věci, které si myslím, že z nějakého důvodu jsou skryté a mají být skryté. Takže je to asi velmi individuální. A co se objevilo u mě, asi větší naslouchání svému tělu. Víc právě ta ženskost a uvědomovat si, co to je ta ženskost. Co to vlastně žena, jakou má energii, jaký jsou tam aspekty toho ženství, do jaké míry mám v sobě tu ženskou energii a mužskou energii, jak se to mění v průběhu situací, v průběhu mého menstruačního cyklu a podobně. Nebylo tam nic, abych se pravdu řekla v tom těle, co by bylo hodně jakoby zásadní, abych najednou, wow, teď mám nějaký průšvih a teď ho musím řešit, nebo mám nějaký kostlivce ve skříni. To asi ne.
Ale to, že si tam v té naší ženské rodové linii něco táhnu, to je asi pravda. A myslím si, že už jsem se asi na to přišla, co to je. A snažím se na tom trochu pracovat. Trochu, někdy více, někdy méně. A je to vlastně něco, co bych jako nerada zase předala svým dětem. Takový to, že ta žena musí být silná, hodně silná, až hodně v té mužské energii, i když to není její. Protože, jak řekla vždycky moje babička, žena je silnější než kůň. A všechno zvládne. A to byla jeden takový směr. A druhý byl, že jsou vlastně chlapi na nic, protože si to ženy všechno dokážou zařídit sami. Takže tam byl i takový, jakoby, nebyl tam respekt k mužům. A protože u nás v rodině opravdu ty ženy byly velmi silný, ale zároveň tam z nich bylo hodně cítit, že toho muže vlastně chtějí, že ho potřebujou mít vedle sebe, ale neuměli s tím pracovat. Že vlastně tam z začátku dávali hodně té lásky, a taky to hodně jako opečovávání, ale bylo to jenom, jsem měla pocit tak trochu jako na oko, a v momentě, kdy to chtěli zase začít jako těch mužů vracet, tak ty muži vlastně nechápali, jakoby proč. Protože vlastně teď ty jsi jako ženo dělala všechno, to proč já bych teď měla co dělat. Že tam hodně chyběla ta komunikace a pak tam bylo to takové to uzavření a přestání toho dotyčného milovat. Takový boj. A takový boj, ano. A boj vlastně o ty energie. Hmm. A tím pádem vlastně se ta energie tou hádkou, tím křikem se vlastně vyvolala. Takže když už ta žena právě tím, jak toho dělala hodně, tak se vlastně vyčerpala a potřebovala tu energii někde sebrat. No a nejlepší, jak sebrat energii, je vyvolat hádku, že? To nebyla ta vědomá komunikace možná. Uh-huh. A co je teda naopak, co si myslíš, že ti bylo předáno pozitivního od předků ženských v tvém rodě? A co bys si chtěla ty předat svým dcerám? Uh-huh. Já myslím, že a to třeba moje mamka má hodně silný, takový to, že jeden den ti je fakt zlé a už nevíš jak a máš blbou náladu a všechno je prostě špatně. Ale a jdeš spát a ráno se probudíš a jdeš znova do toho dne. Ne, že by si zahodila to, co bylo blbý a nepracovala na tom, ale je tam ten optimismus, ta důvěra v ten život a v tu radost a tu energii toho života. Takže nebýt, oka, jo, a nebýt v takový tý blbý náladě pořád. Jo, tak to myslím si, že si tam tohle to bylo. A co by si chtěla předat, co si myslíš, že je důležitý svým dcerám? No, doufám, že už jim to předávám teď. No, nebo už předáváš jenom. Je to vlastně tahle ta věc, co jsem ti teď říkala, a potom další respekt k mužům. Respekt k jejich energiím, toleranci k sobě, ale i k těm druhým. Aby vlastně milovali sami sebe. Že snažím se jim to říkat dost často, že jsou jedinečné bytosti, které tady nikdy nebyly a nikdy nebudou, že jejich genetický materiál, který v sobě mají, tady nikdy nebyl. A nikdy už nikdo takový tady nebude. A to je ta jedinečnost. A srovnávat se permanentně s někým jiným a nebo naopak být tou průměrnou šedou myškou, jenom abych zapadla, aby mi náhodou někdo jako nemohl říct, jako ty jsi taková a maková, tak radši prostě budu neutrální. Tak to myslím, že asi není úplně dobrá výbava do života. Ale samozřejmě tím věkem se to mění, holky jsou ve škole a tam je to hodně vnímat, že všechny nosí kraťasy a všechny nosí takovýhle trička. Ale je to logický, protože děti v tomhle věku potřebují zapadat, že jo, do nějaké sociální skupiny a
myslím, že málo dětí v této době jsou natolik jako silný, že se ustojí tu jinakost. Hmm. Ono se to možná potom jakoby promění a uvidíme, jaký budou třeba za 2 roky, za 5 let. Máš nějaké rituály své osobní, když z pohledu nějakého osobního duchovního rozvoje, který praktikuješ, aby ses udržovala, když mluvíme na úrovni vědomí nebo nějaký ty sebelásky, o který jsi mluvila, tak jestli máš nějaký rituály, který... Není nic, co bych dělala nějakým způsobem pravidelně, jako třeba pravidelná meditace a podobně. Je to spíš na té úrovni, že zase se snažím jakoby poslouchat sama sebe, ale mám období, kdy to potřebuji mnohem víc, kdy potřebuji si opravdu někam zalíst, někam pod strom a tam opravdu meditovat a být v klidu a více zase na sebe napojit. A je to asi v momentech, kdy jsem už hodně unavená a kdy jsem v takové té fázi, kde jsem udělala nějaký skok dopředu a teď to vlastně potřebuji jenom si jako ukotvit v sobě. Tak to jsou ty momenty, kdy potřebuji být víc v sobě a znova asi, jak jsem zmiňovala, i ten menstruační cyklus, tak to si začínám uvědomovat čím dál tím víc, jak je to hrozně spjatý s výdejem a příjmem energie a s tím, že vlastně fakt každý den, každý ten týden je úplně jiný. A snažím se to teď víc nějak vnímat a naslouchat tomu, co se má povídat. Dnešní společnost není úplně na to připravená, že by žena na 4 dny někam zmizela pod strom. ale... Takže v rámci nějakých ženských cyklů se snažíš učit pracovat. Mě to říká hodně, protože já procházím hodně podobnou fází, kdy se učím s těmi ženskými cykly pracovat a učím se respektovat svoje tělo a snažím si plánovat práci a svůj život vlastně v respektu vůči těmhle cyklům. A vidím, že to jako mám úžasný efekt na moji práci a na můj stav mý energie. A že vlastně nám to může být velkým pomocníkem v životě, když se naučíme tady s těmi cykly pracovat, ale taky si uvědomuju, že je to mnohem snaží pro někoho, kdo dělá sám na sebe, než pro někoho, kdo je někde zaměstnaný, že se to asi těžko obhajuje a vysvětluje. No, ještě. A ještě je rozdíl, kde žiješ. Když žiješ v centru velkého města anebo někde poblíž lesa, tak to je obrovský rozdíl, že tam to spjatý s tou přírodou je mnohem, mnohem větší a můžeš to tělo líp poslouchat a vnímat ho. Přesně, někdo tě to nabere. Já vím, že jsi učila svoje děti doma do 5. třídy a taky vím, že vedeš projekt Škola pro mě. Je to správně? Ano. Tak bych se tě chtěla zeptat, jestli je zatím nějaký příběh a jestli se to nějak prolíná a jestli bys mi to mohla říct, vlastně, jak se celý tohle odehrálo a jak se to propojuje. A... No, a kde ten začátek? Tak začátek je vlastně učit svoje děti doma. Co bylo ten zásadní moment? Ten zásadní moment. No, zásadní moment byla školka, kam ta starší dcera Sára chodila. A byť to byla malá školka v jedné vesnici kousek od Sázavy, kde byla jenom jedna třída a 2 paní učitelky, tak tam opravdu takový ten řád a takový to nerespektování toho dítěte tam bylo patrný. Pak jsem to hodně vnímala v momentě, kdy Sára vlastně byla předškolák a učitelky ze základní školy tam chodili se povídat s dětmi a potom s rodiči. A tak už něco málo jsem věděla o tom, jak to vlastně může člověk chtít jinak. To znamená, že třeba může chtít slovní hodnocení, že děti nemusí být známkovaný a podobně. Tak když jsem se na to ptala, tak
ty učitelky z té základní školy byly tak jako překvapeny, k čemu já potřebuji vlastně slovní hodnocení. Teď přece všechny děti chtějí jedničky. A takový to zásadní, co tam vlastně padlo, bylo, že paní učitelka potřebuje, aby všechny děti byly stejní. Takže my rodiče si máme dobře rozmyslet, jestli nedáme náhodou dítěti odklad, aby bylo vyzrálé a aby bylo úplně stejné jako všechny ostatní. Protože stačí prý jedno dítě, které dělá problémy a jí to rozhodí celou hodinu. Tak jsem si řekla, aha, tak tohle ne teda. A víceméně toho to byla taková ta poslední věc, kdy jsem se rozhodla, že fakt ne. A už předem jsem tak nenápadně podsouvala Michalovi, manželovi, bývalému, informace, co to vlastně to domácí vzdělávání je a jak je to vlastně hrozně fajn a jak můžeme být celá rodina spolu, jak můžeme cestovat a tak. Takže se mi po nějaké době podařilo opravdu ho přesvědčit, že to bude dobré. Takže to byla asi jedna věc. Druhá věc byla, že jsme opravdu hodně cestovali a že mě přišlo vlastně líto, že by vlastně jenom určitou dobu v roce jsme mohli být jako rodina. A pak vlastně to dítě zase vezmu a zase ho dám do toho institutu, který mi to dítě tak jako nějak jakoby pomění, jak oni se jakoby přejou. Tak to byly takové jakoby asi zásadní věci, které hrály roli. A pak samozřejmě se k tomu, jak vlastně začínáš to dítě vnímat víc a víc, tak si začínáš uvědomovat, že ta rodina jako základní jednotka, jak je strašně důležitá. A že v momentě, kdy už někdo vlastně už dává dítě od 3 let do školky, jak vlastně ty se na to hrozně těšíš, na to těhotenství a jak se to miminko narodí a co všechno budete spolu dělat. A najednou přijde 3 roky, nebo najednou 6 let a najednou ty to dítě takhle musíš vzít a dá to takhle jako někomu, jo, státu. A vlastně potom čekáš, co vlastně z toho dítěte tak jako vyleze. A to se mi úplně nelíbilo, protože obě dvě dcery začaly velmi brzo číst, velmi brzo psát, zajímaly se o spoustu věcí a v té školce pak říkala, ježiš, ale co pak budeš dělat, až půjdeš do školy? No. Říkám, no co by dělala? No tak je tam od toho paní učitelka, 5 let studuje na vysoké škole, tak asi ví, co má prostě dělat s dětmi, který některý čte, některý nečte. No ale to jsem zjistila, že je problém, protože když někdo se učí písmenko A a to druhý už čte knížky pro, já nevím, 10leté děti, tak to už je problém, že jo? Protože to dítě se tam nudí, když ta učitelka toho nedokáže nějakým způsobem zaujmout. A je tam víc takovýchhle věcí, co vlastně hraje roli a to, že vlastně já jsem s nimi chtěla být jakoby dohromady. Není to, že bych si je chtěla jakoby nárokovat a najednou jsou jako moje a já je nikomu nedám, ale je to o tom, že ty děti mají různý senzitivní období v různý čas a nemusí jim úplně vyhovovat, že v těch 6 letech přijdou do školy a nemusí být sociálně zralí úplně. A názory toho, že to dítě se musí hezky v tom životě pěkně natlouct a tvrdý lokty a vyzkoušet se, jaký to je, se někde i bránit a podobně, to myslím si, že je úplně scestný, protože nejvíce tyhle ty věci přece naučí mezi sourozenci a v bezpečném prostředí. A ne v nerespektujícím, kdy dostane nálepku a dostane sluníčko za to, že něco udělá dobře a prasátku za to, že má škrábance v sežitě. To jako nevidím tam nic, co by bylo inspirující nebo co by bylo podporující. A jak se tyhle názory, které si vlastně byla schopná praktikovat v životě, že si opravdu prostě ten krok udělala a ty děti si doma nechala a vlastně si jim byla učitelkou a průvodkyní až do 5. třídy. Kdy se to přerodilo v ten projekt do školy pro mě? Ten projekt. Tak ten projekt Škola pro mě, to je název, který jsem si jakoby vymyslela, není to moc dlouho, ale vlastně předávat takový to know-how, ty zkušenosti z domácího vzdělávání dál, to už jsem měla v hlavě nějakou dobu.
třeba 4-5 let. A myslím, že to je dost podobné, jako jsem to měla s mateřským centrem, který jsem založila v roce 2008 v Sázavě, tak taky určitou dobu předtím jsem o tom hodně přemýšlela, než jsem udělala to rozhodnutí. A tohoto bylo to podobné. A vlastně to, co mě inspirovalo a vlastně donutilo k tomu, abych to udělala, tak to byl vánoční dárek. Já jsem dostala pod stromečkem knížku, která se jmenuje Podnikání z páže. Mm-hmm. Od Stání Mrázkový. A já druhý den jsme letěli do Španělska a já jsem v letadle tu knížku otevřela a začala jsem ji číst. A tam v úvodu je její příběh. Jak někde na podzim táhne kočárek a jedno jí brečí a druhý je v kočárku a teď musí nakoupit, má 50 korun v peněžence a je úplně jakoby nešťastná, vlastně neví, co s tím. A bylo to vlastně popisování toho, jak ona se dostala k tomu, že chce podnikat z páže v uvozovkách. A vlastně po dvou stránkách, to je takový jako hrozně těžký to popsat, ale to je, jako když se něco jako v hlavě mi otevře a najednou to tam začalo fakt ze zhora jakoby týc ty informace. A já jenom za tu dobu, co jsme dosedli, tak jsem měla popsaných několik stránek a za těch 5 dní v tom Španělsku, tak jsem měla vlastně víceméně vymyšlený celý ten projekt. A škola pro mě je vlastně něco, co bychom z toho domácího vzdělávání, takový to respektovat to dítě, jak se jinak učit, jak kreativně učit, jak vlastně využívat všechny ty aspekty toho rodinného života a dávat to, vlastně předávat to do škol a předávat to jak učitelům, který učí ve škole, že se vlastně dá učit projektově, že nemusíme mít hodiny rozdělené na matematiku a češtinu, protože co se mi povídat, jako když děláš 30 hodiny něco a máš 5 minut přestávku a máš se přeorientovat úplně na něco jiného, tak je to strašně těžký. A když se člověk neučí v těch souvislostech, tak tam pak nemá ty aha momenty. Mhm. Takže vlastně učit v projektech, učit tak jakoby přirozeně, tak jak ten život běží, tak to myslím si, že dělá hrozně moc lidí, co učí svý děti doma. Že vlastně tam není takový ten mezník mezi tím, dítěti je 6 a teď končím s vyučováním nebo se životem a teď to dítě dám do školy a tam ať už se ho učej. Protože když jsem s dítětem doma, tak ho vlastně učím pořád. Pořád se něco dozvídá, pořád se na něco ptá, já mu odpovídám. A vaříme spolu a jsme spolu na zahradě a jdeme spolu na úřad a jdeme nakupovat. A to jsou pořád běžný aspekty života, který v momentě, kdy to dítě přijde do školy, tak vlastně jakoby ztrácí. A ten život je najednou rozkouskovaný na matiku, na češtinu, na fyziku, na zeměpis. A teď ještě, obzvlášť na tom druhém stupni, je to hodně jako oddělený i časově. Že v dějepise se učí někde o 18. století v Evropě a ten samý ročník se učí v češtině 20. století. Jo, tak mně to přijde prostě, že to nedává smysl. Těm dětem se to pak strašně plete. A vyzkoušela jsem to sama na sobě, že když jsem dětem připravovala něco, nějaký projekty, když jsme dělali, tak teprve v dospělosti jsem zažívala ty aha momenty. Taky jo, aha, ono to bylo takhle. Protože Marie Tereze něco udělala a ono to mělo vliv na nějakou skutečnost a to se propojilo někde v literatuře nebo v něčem. A to jsou oni ty aha momenty, které ale ty děti potom nemůžou mít, když to mají takhle odtržený od sebe. Takže takový ten přenos do no, možná je to velká ambice, jo, naše. Ale proč si zase dělat malý cíle? Jo? Takže to je jakoby jeden takovýhle směr, že vlastně předat takový to opravdu to know-how domácího vzdělávání do školy. Potom další moment je ten, že je už mnoho rodičů, kteří měli svý dítě už jako starší, vzdělanější, v ozovkách rozumnější, už pohlížejí na tu výchovu jinak, pohlížejí na vzdělávání jinak, už vlastně chtějí něco jiného, už nepotřebují, aby to dítě mělo samý jedničky a mělo maturitu a mělo nějaký ten papír, aby mělo práci dobrou. Že
už ta potřeba rodičů je úplně jiná. A to je možná i větší tlak na, na ten systém. A když v tom školském systému tohle to chybí, tak přirozeně to rodiče hledají někde jinde. A buď to teda si zakládají nějaké soukromé školy, nebo hledají soukromé školy, anebo potom holce rozhodnou pro to, že to dítě budou učit doma. A to je jakoby další nějaký směr, který škola pro mě dělá, že vlastně pomáháme rodičům, kteří chtějí učit doma, jak vlastně na to. Protože je spoustu informací, ale vlastně jak to jako uchopit. Je tam rodiče často se bojí, jako nevěří si, že jsou schopní něco takového dokázat, že přece nemůžou nahradit paní učitelku, která to teda studovala. Takže jim chceme dávat takovou jako jistotu, že když zvládli děti naučit mluvit a chodit a zavázat si tkaničky a postavit hrad z písku, takovéhle věci, dělali to s ním, takže to vlastně nemusí těmi 6 letmi končit a že můžou pokračovat dál. Je to asi hodně i o tom životě, ne? Že vlastně se naučí víc o životě, nejenom se ta škola je vytržený z nějakého přirozeného prostředí do nějaké instituce. A že vlastně tím, že se vzdělávají doma, tak je to asi nějaký organický vývoj a učení se i o životě. A je to vlastně přirozenější. V kontaktu. Když budu s dítětem vařit, tak já při tom vaření můžeme si spolu o tom povídat. Nevím, převody jednotek. Můžeme se bavit o tom, kde ty věci, nebo ty rostliny vyrostly, jak se to pěstuje. Můžeme si potom ukázat i na mapě, odkud kde co je, můžeme si o tom přečíst článek, děti můžou natočit video, jak něco uvařili, můžou o tom napsat článek a vlastně najednou během jedné činnosti, jako je třeba, nevím, příprava salátu, tak vlastně u toho můžeš probrat matematiku, češtinu, čtení, zeměpis, jo, spoustu ale vlastně i dějepis, jo, odkud, kdy k nám přišly brambory, paprika, tyhle věci. Takže vlastně do toho můžeš zapojit strašně moc a máš projekt třeba na měsíc. Super. Už se blížíme ke konci. Čas už nám běží, vyprchal. Já bych chtěla moc poděkovat. Já ti přeju všechno nejc v tvým projektu, ať se škole pro mě daří, což si myslím, že se daří. Že zatím to vypadá, že ano. Podle toho, co sleduju a co o tom projektu vím, tak se daří. Tak přeju jenom to nejc. Děkuju. A moc ti děkuju, že jsi přišel. Děkuju taky.